Čau, vítej zas u mě v kuchyni. Dneska si udělám škvarky domácí, takže si vyškvařím vepřový sádlo. Když budeš chtít, tak se můžeš podívat, jak se to dělá. V obchodě koupíš vepřové sádlo. Ideální by bylo, kdyby to bylo to hřbetní, to silný, ale ne vždy se dá vysoký sádlo sehnat. Že dneska to, co zabíjejí, je tragédie, ty prasátka malý. Když to sádlo přineseš domů, tak ho očistíš takhle nožem. Ze všech stran ho oškrábneš, pak se to vrchní vlastně utře do utěrky. Když je na něm takhle hromada masa, tak to maso sundáš, protože jsou fajn masové škvarky, ale zase nejsou škvarky jako, nebo ne, špatně by se to škvařilo, když by tam bylo moc masa, jo? Takže takhle to sundáš, zbytek toho masa už tam můžeš nechat, budou škvarky, kterým se říká masáky. A to maso pak můžeš použít na cokoliv jiného. Teď když to mám takhle očištěný, tak to sádlo nakrájím. Jo, všimli jste si, že já mám sádlo bez kůže, koupený, akorát bacha na to, teď jsem zrovna narazil na štětinu, koukat, abyste tam neměli štětiny. Jo, takže se dá sádlo koupit takhle bez kůže, už stažený. A takhle to sádlo, když ho mám, tak nakrájím a snažím se dělat zhruba tak centimetrový kostičky. Tím líp se to vyškvaří, tím víc budou ty škvarky chutnat. No a takhle, jak krájím tohle ten první kousek, tak nakrájíte všechny. Všechno to sádlo, které jste si koupili. To množství toho sádla na to škvaření, koupíte si podle sebe, kolik toho chcete. Můžete začít třeba jenom na kile, abyste přišli vůbec na to, jak je to správně, jak to má být. Pak si můžete pořídit větší množství toho sádla. Já mám toho sádla 3,20 kg, což mi přijde jako optimální. Taky když to sádlo krájíte, tak se ho snažte vnímat i rukama, protože jsem tam se na něm objevil, jako teďko mi se tam objevila malá kostička. Tady vidíš, že už dokrajuju poslední kousky. To sádlo je nakrájený, jo, během té práce opravdu koukat po štětinách, kostičky, moc tam toho nebylo. To je hotový. Takže všechno přesunu, to mám nakrájený do nádoby. Já to dělám tady v tom nerezovém pekáči. A tady se podívej, co jsem z toho sundal masa. Tady to je dobrých půl kila masa. Krásnýho, tak to je všechno, trošku si uklidím tady vercajk a půjdeme škvařit. Před samotným škvařením toho sádla si ještě připravte všechny věci, které budou potřeba, protože až to bude škvařený, nebudete mít čas něco hledat, to by se vám to všechno spálilo. Takže něco, čím to budete míchat, já mám takovou úplně úžasnou velkou žíci na míchání. Pak mísu, do kterých ty škvarky přendám. Nádoby používám plastové nádoby do lednice na uchování, ale nesmí se tam to sádlo nalít vařicí hned při tom škvaření. Takže mám hrnek, do kterého to sádlo přelejvám, samozřejmě přes cedník, že ho zachytávám škvarky a tady o to sádlo přendávám do těch plastáků. Ono už mezi tím schladne natolik, že už to nebude vadit. A malý hrnek, takový je plecháček, to je na ten zbytek vody dna, co slejete, jsou tam takové různé kousíčky, drobnosti, tak ten se potom použije jako první. A poslední věc je voda studená, která se dává na začátku, aby se vám to nechytlo. A dávají si 2 deci až 0,5 litr podle toho, jak to pojede. Přesné množství vody vám nepovím, je to různý podle druhu sádla.
Tady v tu chvíli tam naliju trošku vody. Dám tak půlku asi toho půl litru, něco přes 2 deci. A nechávám to sádlo, aby se pustilo. To sádlo se musí pustit, ta voda se odpaří, ta se odvaří a pak už se to začne škvařit. Zpočátku to bude chvilku trvat, bude se vám zdát, že to jde pomalu. Bude to vypadat, že se nic neděje, pak jakmile se to sádlo začne pouštět a začne se vyškvařovat, tak to půjde nádherně rychle. Nikam nespěchejte, nedávejte to naplno, protože spěcháním u sádlem s tím uškvaření nic neuspěcháte, akorát se to spálí to sádlo, když to pojede naplno. Jo, opravdu ta teplota počáteční i během toho škvaření je strašně důležitá, udržovat nějakou nižší teplotu. Teď, když už to sádlo se začíná škvařit, budete slyšet takový zvuk, jako když se to smaží, tak je potřeba to pořádně odmíchat, zkontrolovat, takhle se podívat, už se to začíná opět první sádlo, a tady v tu chvíli teda to stlumit, úplně na sporo, ten hořák, ten největší hořák úplně stáhnout a nechat to, aby se to začalo pomalu dělat, potřebujeme co nejvíc vyškvařit sádla z těch hostek. Doba škvaření toho sádla, je to různý, nedá se říct přesně, jak to bude dlouho trvat, je to podle toho, čím je to prase krmený, tohle to už se dělá půl hodiny a ještě půl hodiny asi bude, takže to je hodinka, ale koupíte sádlo, který je vyškvařený třeba za 30 minut. Tady tomu se zrovna teda nechce. A kdyby někoho zajímalo, proč tuto tu nerezovou opatku a ne měchačku na míchání, tak je to jednoduchý. Měchačkou od spoda neutrhnete ten karamel, kdyby se vám to mělo tendenci trošku chytat, jo? Takhle ji postavím, to dno přejedu a furt ho čistím. Předchází se tím tomu, aby ty škvarky nebyly hořký, aby to nebylo připálené. Když vám škvarky takhle začnou pěnit, tak se toho nalekejte, to je normální. To je symbol toho, že teď se to začne parádně škvařit, teď to začne pouštět a celý ten proces se teď zrychlí tím škvařením. Někdo zvyšuje teplotu tady v tu chvíli, já tu teplotu nezvyšuju, nechám to škvařit furt stejně. Ty škvarky budou jako z pohádky. Chce to tu péči tomu dát, veškerý jídla, všechno prostě v té kuchyni chce čas, takový nějaký, někdy je super mít nějakou moderní zkratku, nějakou vychytávku, když je něco rychlý, je to bezva, u některých věcí to prostě zrychlit nejde a bude se to dělat tak, jak se to dělalo před 1000 lety, tak se to bude dělat furt stejně. A to je na tom to nejhezčí, že při škvaření toho sádla prakticky máte stejný postup, tak jako používali před 1000 lety, jo, byla nádoba, měli nějaký velký trdlo, škvařili toho víc najednou, postup je furt stejný. Jak zjistíte, jsou škvarky hotové? Jedna věc podle vůně, pocítíte, jak se prostě z toho, z té nádoby zvedá vůně škvařeného sádla toho škvarku a ve chvíli, kdy tu vůni budete mít, tak vezmete nůž, vyndáte si nějaký škvarek, středně velký nebo větší a rozkrojíte ho. A pokud uvnitř nebude syrový sádlo, tak jsou hotový a můžou se vyndat. Jo, někdy prostě zůstávají škvarky bílý, někdy jsou úplně červený. Říkám, všechno je závislý od toho, jak to prase bylo krmený. Při tom míchání si teda vyberu nějaký větší kousek, třeba zrovna ten, dám na talířek a zkontrolujeme to. Já si to jenom zamíchám. Ještě furt necítím vůni škvarků, vůni sádla, ale už je to otázka minut tohleto, takhle jak se to probarvuje, už to bude. A takhle mám škvarek, teď si ho píchnu vidličkou, vemu nůž a rozříznu ho a podívám se dovnitř. Jo, a když se podíváš, není to syrový dovnitř, jo, už budou hotový, jo, není tam syrový sádlo, takže tady v tu chvilku už jenom čekám na barvu. Jinak švarky už jsou vyškvařeny. Bez chemických přísad, bez náhražek, bez vody, to prostě jako v krámě nikdy nedostanete. Jo, v krámě koupíte kosku sádla, dáte ji na stůl a ona je furt tuhá, furt to drží kosku. Jo. V chvíli, kdy to sádlo prostě je furt takový, že drží tvar, tak od toho dejte ruce pryč a utíkejte, co vám nohy stačí, protože v tom jsou stužovadla, takže chemie.
jo, domácí sádlo vám prostě musí téct, musí vám řídnout. O kupovaných škvarkách o tom ani nemluvím, kupované škvarky jsou jeden velký hnus. Buď mají všude vyškvařený, kde jsou připálený, anebo jsou syrový uvnitř, vy si to přeneste domů, abyste to mohli doškvařit. Takže takhle je to nejlepší. Takhle jsou skvělý jak na jídlo, tak do škvarkových macek. A nebo případně škvarkový pomazánky. Takovýhle domácí zlaťáčky, ty jsou nejlepší. Tady v tu chvilku můžete mít někdo tendenci podlehnout tomu, že už to je, můžete to vyndat, samozřejmě teď už by se mohli vyndat, ale mějte trpělivost, vydržte ještě chvíličku, pár minut, udělejte si hezky zlatý, voňavý a křupavý. Investujete tady do toho podniku nějaký 2, maximálně 3 hodinky svýho času a získáte za to prostě věc nenahraditelnou. Je to pro vaše zdraví, pro zdraví vašich dětí. Věřte tomu, že doma uškvařené sádlo, i třeba prase, když je průmyslově chovaný ve velkochovu, tak ale to sádlo vyškvařené doma je mnohem zdravější a mnohem kvalitnější, než to, který koupíte v obchodě. No, naučte vaše děti, aby se stravovaly zdravě, dávejte jim takovýhle zdravý věci, čím víc budete dětem dávat takhle domácí věci, doma uvařený, doma vyrobený, tím méně ti děti budou mrdit, tím víc budou zdraví a tím budou mít potom veselější život a veselější stáří, jo? Když je budete cpát těma chemickýma sračkama z krámu, tak to budou. Já to vypínám, podle mě je hotovo. Tak, a teď teda všechno scedit, sádlo, škvarky bokem, jdeme na to. A pokud možno tohoto drť takovou, která tam je, to si slejte bokem do nějakého malého hrníčku, abyste to neměli v tom sádle. Tak škvarky dát vychladit a teď už můžete klidně ochutnat. Hele, takovýhle superový masáčky, tomu se říká masáky, skvělý. Taká bacha, aby to nebylo horké, abyste se neopařili, nebo ochutnejte, co jste si vyrobili. Je hotovo, takhle vypadají super domácí škvarky, krásně vyškvařený sádlo. Tady vidíš, co máš krásného čistého sádla vepřového vyškvařeného. Krom jiného, že se to sádlo používá do vaření, tak ho můžete používat i třeba na promazávání kůže. Vůbec to nevadí, že budete vonit jako roštěnka. Důležitý je, že to hezky mastí, je to přírodní. Takhle krásně, musím opatrně to vařící, takhle nádherně vypadá doma vyškvařené sádlo. Já jsem rád, že jste video dokoukali až do konce. Odebírejte můj kanál, lajkujte kanál, sdílejte. Nezapomeňte zase tady dole si dát zvoneček na připomínku, pokud ho ještě nemáte daný. A přijďte zase ke mně do kuchyně, až si budu dělat nějaké zajímavé věci, nějaký super, abyste si to mohli vytvořit taky. Protože mám teď nehoráznou chuť na ty škvarky, tak musím běžet. Že když si takhle vybereš ten teplý masák a strčíš ho do šachty, to je fantazie, tak čau.